o 2 roky později. No, mám skvělý káro. A vyrostu stromek, což je můj barák. A máme tu ještě 2 stromečky a jedno krásný jezírko, kam se tu vyčachtat. Wow. Jsem tam. Čuš. Tak, už jdu do obchodu něco koupit. Tak. Děkuju. Mám Lego stavebnici. Odjíždím. Auto, bolero. Uklidím auto do garáže. No, ne. Tak. A tady máme tu Lego stavebnici. Jdu postavit s ní něco. Tak postavil jsem tohle. No, tak skvělý. A jdu do domečku a teď tu vaň. Šláp jsem do holínka. Tak jdu tudy. Šláp jsem do dalšího holínka. Je tu město Hlínek. Beru koberec. Jo, jsem kradu koberec, kafík. Tak. A teď si půjdu promít. Fičuda. Tak. A tohle myču tu dám sem. A tohle. Tak. Konec scénky.